Jeden z najznámejších príbehov záchrany Židov počas druhej svetovej vojny pozná väčšina ľudí vďaka hollywoodskému veľkofilmu Schindlerov zoznam. Príbeh Oskara Schindlera je v skutočnosti ešte zložitejší, v niektorých častiach nejednoznačnejší a obchádza ďalšiu dôležitú postavu tohto príbehu, Oskarovú manželku Emíliu Schindlerovú. My sa dnes pokúsime vyrozprávať príbeh o tom, ako sa z ľahkovážneho mladého muža, ktorého vylúčili zo školy, bol niekoľkokrát súdne trestaný a pre jeho životný štýl ho v rodných Svitavách nazývali Schindler Schwindler, stal záchranca stoviek ľudí. Mojím hosťom je Monika Nemcová, historička z Mestského múzea a galérie vo Svitavách. Moje meno je Veronika Homolová-Toltová a toto je 24 podcast. Pani Nemcová, vitajte u nás tentoraz takto na diaľku, keďže sa spájame online. Dobrý deň, prijde ze Svitav a ďakujem za pozvání. A keď sa povie meno Oskara Schindlera, každému samozrejme napadne jeho záchrana stoviek ľudí vďaka tomu, že ich teda zamestnal vo svojich fabrikách. Aj k tomuto príbehu sa dostaneme podrobnejšie, ale v druhej časti podcastu. V tejto sme sa vlastne rozhodli, keďže sme spolu predtým komunikovali, najskôr priblížiť životný príbeh Oskara Schindlera a jeho manželky Emílie, pretože bez toho by ten príbeh záchrany nebol teda celý. A do akej rodiny a celkovo prostredia sa vlastne Oskar Schindler narodil? Ja bych tedy prvne zmínila prostredí rodného mesta. Jak už to sama řekla, on sa narodil ve Svitavách, kde bok po boku utvářeli kolorit mesta Nemci, Češi a Židé. Samozrejme sa potýkali s rôznymi problémy, ale i přesto všechno žili v relatívnej symbióze. Hans a Františka Schindlerovi bydleli na pokraji Svitav, bydleli na Olomoucké ulici, dnes ulice Polická. A Hans podnikal v pojišťovnictví, byl to alkoholik a hrubián a Františka zase naopak byla velmi hodná žena, která ale byla celý život nemocná a poslední roky strávila na lůžku. Ona zemřela v roce 1935. A z toho, čo vlastne vieme z tých podkladov, vyplýva, že Hans sa o rodinu hlavne z toho citového hľadiska príliš nestaral. Tú materiálnu časť teda zabezpečoval o manželku a deti, ale inak sa vlastne o rodinu príliš nestaral však. Áno, tá atmosféra tam opravdu nebyla dobrá. Když Oskarova otce vyhodili ze zaměstnání, pracoval poté ako obchodní cestující s elektromotory. A doma téměř nebyl. O mnohem vypovídá také to, že jim vůbec nechyběl a on se o tu rodinu opravdu moc nestaral, byl hodně na cestách a to rodinné pouto udržovala pouze matka. A ty neschody v rodině zapříčinily to, že děti se přiklonily samozřejmě na stranu matky a byly na ní hodně fixovaní. A o těch rodinných poměrech hodně mluvila právě Emílie Schindlerová ve své knize, protože jako mladí manželé žili v domě Oskarových rodičů, než se dokázali osamostatnit. A ona mimo jiné uvedla třeba také to, že Oskarův otec jednou opilý znásilnil sestru své ženy a narodila se jim dcera, která ale zemřela ve 14 letech. Ona, Emílie, popisovala i velmi neslušné chování vůči synovi a jejich problémy nakonec vygradovaly natolik, že Oskar se svým otcem několik let nemluvil, a vlastně se usmířili až na pohřbu matky. On se o něm velmi škardě vyjadřoval, ale vypadalo to, jak kdyby si vůbec neuvědomoval, že v mnohem jsou si podobní. Protože i když se usmířili, tak on otci nikdy nezapomněl to, že mámu opustil pár měsíců před její smrtí a oni opravdu ty rysy podobné měli. Keď jsme hovorili na začátku o tom, do jakého prostredia sa Oskar vlastne narodil, čo sa týka Svitav, a tak tam je dôležité asi povedať aj to, ako Svitavčania vlastne vnímali vznik Československa v tom roku 1918. Áno, ja už som mluvila o nejaké symbióze obyvatel, pretože sa sousedy človek vycházať proste musí. Nicméně ten rok 1918 byl veľmi zlomový. Nejen politické situace, ale celkově v těch stazích ve městě. Ono je to pochopitelné, protože tady vlastně žili Němci po celá staletí. Byl to pro ně domov a mnoho rodů nalezneme už v prvních městských knihách v 16. století, takže opravdu tu měli kořeny.
A do 18. století nalezneme zápisy v češtině a v němčině, ale od toho 18. století už hlavně v němčině ta naprosto převažuje. A keď sme hovorili o tom, že vlastne nemal takéto úplne bežné alebo také úplne pohodové rodinné zázemie, ono sa to možno práve aj toto prejavilo na tom jeho správaní. Vieme o tom, že ho vylúčili zo školy, že bol teda niekoľkokrát trestne stíhaný, že mal tú prezývku Schindler, Schwindler. Aký teda ten mladý Oskar Schindler bol? Oskar Schindler byl vylúčen z miestneho reálneho gymnázia v roce 1924 a důvodem se stalo padělání dokumentů, zřejmě jeho školních výsledků, a on tu pověst měl velmi špatnou, protože velmi holdoval alkoholu, byl několikrát zatčen, platil pokuty za výtržnictví, za rvačky a opravdu se mu tady říkalo Schindler Schwindler a Schindler Gauner. Lidé ho tak nazývali a je to v nich vlastne do dneška. A není se čemu divit, on bol opravdu nespouteným bohémem. A v roku 1935 vlastne dochádza k takému tiež zlomovému okamihu jeho života, kedy má 27 rokov a v Polsku sa v Krakove vlastne podľa vlastných slov zoznámil s agentkou Abveru, ktorá ho, či už teda ona priamo alebo cez ňu nejakým spôsobom sa aj on teda nechal naverbovať do tejto tajnej služby. Vieme niečo viac o jeho pôsobení? Víme. Oskar Schindler ve 30. letech neměl zaměstnání, tudíž kývil na nabídku Abwehru právě proto, že představovala pravidelný výdělek a on neměl jinou možnost, než o tom potom mluvit, protože jeho činnost neunikla kontrarozvědce a byla podpořena svědeckými výpovědmi těch, který přesvědčil, po případě se snažil přesvědčit ke své spolupráci. On hledal spolupracovníky, kteří mu vlastně poskytovali mapy a informace o pohybu československých jednotek, vojenských opevněních a dalších strategických vlastně důležitých dat. Uh-huh. A ako je známý ten příběh jeho zoznámenia sa vlastně s manželkou Emiliou? On se svojí manželkou poznal při svých cestách pracovních, vlastně v době, kdy pracoval se svým otcem. Oni dům jejich rodičů navštívili ryze pracovně opakovaně a nějakým způsobem se do sebe zakoukali a rozhodli se vzít, i když si to rodiče nepřáli, a vzali se vlastně v kostele na Sitavském náměstí v roce 1928. A tu už ste to vlastne naznačili na začiatku, keď sme hovorili o rodine vlastne Schindlera, to znamená o jeho otcovi Hansovi, že on v podstate v tom manželstve ako keby zopakoval svojím spôsobom vzorec správania toho otca. Čiže tiež sa nedá úplne hovoriť o tom, že by ho to manželstvo nejakým spôsobom naplňalo do tej miery, aby teda žil spolu so svojou ženou. Ono to úzce souvisí s tým, jaký život vedl. Miloval peníze, rychlá auta, ale taky ženy. On těch milenek měl opravdu spoustu a Emilie o nich bohužel věděla. Po jeho boku nežila šťastně a jak sama řekla, s jednou ženou bych zvládla bojovat, ale ono jich bylo tolik, že jsem nebojovala o to jeho srdce. Oskar se vždycky omlouval, sliboval, ale nikdy se nepolepšil. Jeden příklad za všechny, když byla Emilie na léčení v Berlíně několik týdnů, on ani jednou tam nezavolal, jak se jí daří, nebo na to, aby se jako za ní stavil. Doma poté dostala obrovskou kytici, ale ona na ní vlastně čekala už v tom Berlíně. A i po tom návratu se jí nezeptal, jak se tam měla, jak jí bylo. Ale nutno říct, že měla zlomený obratel po autonehodě, kterou zapříčinil právě Oskar. To manželství zůstalo bezdětné, ale Oskar měl mít dvě děti se sekretářkou svého otce. Už samozřejmě po svatbě, v době, kdy se osamostatnili, a v roce 1933 se narodila dcera Edith, o dva roky později syn Oskar, který je ale teda od roku 1945 nezvěstný, neví se, jak skončil. Ale manželství Oskara a Emílie zůstalo bezdětné.
Oni vlastne obidvaja potom spolupracovali na práci pre Abwehr. Oskar bol zatknutý potom, ako sa vlastne snažil naverbovať jedného tiež svitavského rodáka, respektíve spoluobčana. Bol to policajný strážmistr, ak si dobre spomínam. Ale pre tento príbeh je vlastne dôležité skôr to, čo sa stalo potom. To znamená, že Oskar síce čakal na to, aký bude jeho trest, ako ste spomínali, vlastne bol v hľadačiku Československej tajnej služby, ale prišlo mu veľmi vhod, že teda stalo sa to obsadenie Sudet Nemeckom. Přesně tak. On se snažil pro spolupráci získat Rudolfa Hušku, policejního strážmistra, a při jejich schůzce v hotelu Ungar v roce 1938, bylo to v červenci, byl zatčen. Jak už to datum napovídá, vězněn byl pár měsíců, protože v říjnu dostal milost, Svitavě byly přičleněny kříži. Podle několika zpráv zpracovaným ministerstvem vnitra po druhé světové válce zatkli Hušku Němci hned na podzim 1938 a poté ho uvěznili v Opavě, kde zemřel. Na Hušku neexistuje žádný trestný spis a jedinou zprávou je zpráva Komise pro válečné zločiny, která vinila Schindlera ze zavinění Huškovy smrti, ale proto nejsou žádné důkazy, že by byl Huška zatčen v souvislosti s Oskarem Schindlerem. To už sa vlastne dostávame pomaly k druhej svetovej vojne, alebo teda tomu, čo jej tesne predchádzalo. Tie výzvedné plány sa týkali už potom vo veľkej časti aj Polska. Vieme, že Schindler tam mal teda nejaké obchodné styky už z predchádzajúcich rokov. Pôsobil alebo smerovala teda časť jeho výzvednej práce aj na Polsko? Po jeho propuštění z vězení byl rozkazem přeložen do Moravské Ostravy, kam se se ženou přestěhovali, a cílem jeho zpravodajské činnosti se stalo právě Polsko. Ve stejné době v listopadu 1938 také vstoupil do NSDAP a Schindler tu svoji práci pro Abwehr po válce velmi snižoval a ono se není čemu divit, protože čelil trestu smrti. Pravdou je, že policie už v roce 1938 dospěla k závěru, že Schindler, a teď cituji, byl špion velkého kalibru a obzvlášť nebezpečný typ, a kontakty, které měl v Polsku, považovali za přední osobnosti špionážní služby. Ve zprávě z listopadu 1945 o aktivitách Abwehru v Československu před druhou světovou válkou se vlastně objevuje Schindler na prvním místě neabecedního seznamu 9 Čechoslováků zapojených do mimořádně vážných aktivit proti Polsku. A historici se kvůli absenci materiálu neshodují v úloze Oskara Schindlera při německé okupaci Polska, ale existuje teorie, o které mluvila i Emílie, že u nich doma byly uskladněny uniformy polské armády, které byly použity při přepadení vysílačky v Livicích, což odstartovalo druhou světovou válku. Uniformy tam byly, ale zda byly tak, právě takto použity, my dneska nedokážeme ani potvrdit, ani vyvrátit. Uh-huh. Tých milníkov v tom živote Schindlera je vlastne naozaj niekoľko. To Polsko je jedno z nich veľmi dôležité a tam zohráva úlohu jeden konkrétny teda človek. Jeho meno je Simon Jeret. Ano, ty dva se znali už ze 30. let. Jeret byl obchodníkem v Krakově a po přestěhování Oskara do Krakova se stal jeho průvodcem. On se potom později dostal také na takzvaný Schindlerův seznam a byl člověkem, kdo pomohl Schindlerovi získat v Krakově továrnu. Například později v Brněnci pro něj Schindler obstaral rituální hřemínky a první zemřela v Brněnci mohla být pohřbena židovským obřadem. A taková zajímavost, byl to právě zubní můstek Simona Jereta, ze kterého vězni vyrobili prsten, který Schindlerovi za pomoc darovali. A Schindler vlastne túto fabriku, ako sme spomínali, teda získal práve na základe týchto kontaktov. Rovnako na základe kontaktov, ale teda z Abwehru, alebo teda celkovo z nemeckej tajnej služby a teda služby pre nemecký štát, získal zase zakázky, ktoré túto fabriku teda živili a tých ľudí v nej. Sú už vlastne v
tu na začiatku toho, kedy sa Schindler stal majiteľom emalie, tak sa tá fabrika vlastne v Poľsku volala, nejaké základy pomoci týmto ľuďom, alebo ešte je to stále ten sebestredný Schindler, ktorý myslí najviac na seba? Ono se mu opravdu začalo jako továrníkovi dařit až v letech 1940 a 1941, ale ten zlom v chování nastal o něco dříve. On už na konci roku 1939 varoval svého přítele Izáka Šterna před plánovaným přepadením krakovské židovské čtvrti, při kterém byla zavražděna skupina lidí z synagoze. A do té doby mezi nimi panovala nedůvěra a židé mu tu informaci nevěřili, což byla chyba. Ale právě po téhle události mu uvěřili a Izák Štern se stal jedním z nejbližších spolupracovníků. Významnou měrou se podílel také na zaměstnávání dělníků židovské národnosti a Schindlerova továrna získává v Krakově pověst útočiště, ale těch menších činů v té době bylo více. On ochránil několik lidí před začením gestapem, i když ten hlavní zlom teda přichází v roce 1943. A čo ho zmenilo? Ktorá udalosť bola vlastne tá úplne zlomová? Ja věřím, že těch událostí, které ho formovali, bylo více. Jednak se kamarádil s dětmi svitavského rabína a s nimi si hrál jako dítě. Poté, když závodil, on byl automobilový závodník Oskar Schindler, tak ho doprovázal svitavský rodák Erwin Tragač, který mimochodem jako jediný z rodiny válku přežil. A my ho dneska můžeme znát jako autora mnoha knih o automobilech. Poté tu bylo to přátelství s krakovskými židy, ale největší zlom v jeho chování nastal při likvidaci krakovského geta. On o něm věděl a umožnil svým dělníkům zůstat v továrně. Zachránil je vlastně před jistou smrtí. On je chtěl ušetřit a při své projížďce na koni byl svědkem událostí, které se tam děly a silně jim otřásly. Kdo by si ní přežil, byl deportován, ale došlo tam k zastřelení novorozeňat, nemohoucích pacientů z nemocnice a děly se tam opravdu šílené věci. Zemřelo tam několik stovek lidí, zbytek byl deportován. A já věřím, že když tohle člověk vidí, tak se zákonitě musí změnit. Tam je asi dôležité povedať, že v tom období vlastne v Krakove boli aj iní majitelia továrni, ktorí sa teda snažili pomáhať. Skúsme teda veľmi stručne spomenúť aj ich príbeh. To je dôležitá informácia, pretože díky Bohu sa našlo více lidí, kteří byli ochotní pomoci. A židé i z iných továren se ve výsledku dostali na Schindlerův seznam, pretože ty továrnici neměli šanci židy nějakým způsobem převést, takže to udělal právě Oskar Schindler. Ale dělo se i to, že třeba uspávali pomocí léku děti v getu, které potom vynášeli a dávali do polských rodin. Takže naštěstí těch příběhů lidskosti v tom Krakově bylo více v téhle době. Príbehu samotnej záchrany vlastne tých niekoľkých stoviek, dokopy je ich vlastne viac ako 1200, ak si dobre pamätám, a prenasledovaných ľudí židovského pôvodu sa budeme samozrejme venovať v samostatnej časti podcastu, lebo to je naozaj tak veľký príbeh, že sme sa rozhodli tieto dve časti vlastne Oskarov, Schindlerov život, alebo teda jeho osobnosť a tento príbeh rozdeliť na dve časti, ale predsa len je dôležité teraz ho nejakým spôsobom spomenúť, takže keď vás môžem poprosiť, zhrňme teda ten príbeh tej záchrany, ktorá sa teda začala v Krakove a pokračovala vlastne až do odchodu do Brnenca. On stěžení je ten rok 1940. Jak už jsem říkala, v tomto roce se objevuje větší množství židovských pracovníků v Schindlerově továrně. Do té doby pro něj pracovali polští dělníci, židovští podnikatelé jej zasvětili do obchodování na černém trhu. Několikrát byl zatčen gestapem, ale vždy byl díky svým kontaktům v Abwehru propuštěn. Nebylo to zadarmo, on se vždy všem velmi štědře odměnil a po likvidaci krakovského geta byli židovští vězni přemístěni do tábora v Plašově. S velitelem tábora se Schindler samozřejmě velmi dobře znal, znal ho z večírku. Nastala ale další komplikace, protože židé do továrny na práci museli docházet a byli u toho hlídání příslušníky SS. A nebyly to cesty jednoduché, protože vězni byli vystavováni neustálému teroru. K
kvůli fyzickému násilí se stávalo, že dělníci do práce chodili pozdě nebo nedorazili vůbec. A tento argument a také vysoké úplatky pomohli Schindlerovi vybudovat tábor nedaleko své továrny a Židé byli ušetřeny těchto cest. Na jaře roku 1944 se zvýšila panika nacistů a bylo rozhodnuto urychleně likvidovat mnohé tábory a také jejich vězně. A to se týkalo i tábora v Plašově. Z něj odjížděly transporty do koncentračních táborů a Schindlerova továrna v té době byla uzavřena a tábor pro jeho dělníky byl zase likvidován. A ti Schindlerovi Židé, jak oni už se sami nazývali v tuto dobu, byli přesunutí do Plašova. Schindler stál před zásadní otázkou, co bude dál. Byly tu dvě možnosti. Dostal nabídku ponechat vězně svému osudu, odjet do bezpečí neutrálního státu, anebo se pokusit o nemožné a přesunout svou továrnu, včetně dělníků, do vnitrozemí. K překvapení všech se tedy rozhodl pro tu druhou variantu a začaly přípravy tzv. Schindlerových seznamů. Ten seznam obsahoval jména zhruba 700 mužů a 300 žen. My si příště povíme příběh o cestě do Brněnce a třech týdnech strachu o transport žen, který skončil v Osvětimi a ono to vypadalo, že to bude stanice konečná. A kde vlastne v tomto čase, dajme tomu teda od toho septembra 1939, od začiatku druhej svetovej vojny do toho leta 1944, kedy sa presunuli vlastne naspäť blízko Svitav, lebo Brnenec je vlastne obec, ktorá je asi 15 kilometrov od Svitav. A kde bola Emília Schindlerová? Emília Schindlerová byla dobrou manželkou, ktorá stála po boku svého muže celé ty roky. Rok 1939 pro ní byl tragický také z rodinných důvodů, protože jí zemřeli oba rodiče a ona si připadala velmi osamělé. Pracovala jako Oskarova sekretářka, nicméně on trávil spoustu času v Krakově a ona v Moravské Ostravě. A i když to jejich manželství bylo spíše formálním svazkem, ona ho opravdu milovala. Mezi tím, co tedy její muž byl pryč, tak ona se poměrně dost trápila. Nicméně ta její nejdůležitější role přichází právě v Brněnci, protože tam už byli spolu. A odtiaľ vlastně pochádza aj to pomenovanie Aniel z Brněnca, ktoré sa teda týka Emílie. Ano, Emílie v Brněnci o vězně pečovala, snažila se jim obstarat více potravin, léky na černém trhu, ale tím andělem v pravém slova smyslu se stala v lednu 1945, kdy přijela promrzlé a vyčerpané vězně z transportu. Někteří z nich ten transport nepřežili, dokonce života nezapomněla na to, co tam tehdy viděla. Říkala, že poprvé v životě nepoznala rozdíl mezi ženou a mužem, v tak strašném fyzickém stavu ty lidé byli. Oskar byl mimochodem opět v Krakově. A byla to právě ona, kdo nedopustil, aby mrtví z toho transportu byli nedůstojně spáleni někde u továrny, ale oni spolu dodneska leží vlastně v hromadném hrobě v Bělé nad Svitavou a ze strany Emílie zde byla snaha je s úctou pohřbít. Nutný je říct, že o ten zbytek se tedy starala, ale i kolem tohohle tábora byly osnaté dráty, byly zde strážní a manželé Schindlerovi se museli chovat velmi ostražitě, protože pomáhat Židům se zkrátka v téhle době nesmělo. Čím to je, že na ňu sa vlastne tak často a tak dlho hlavne pro jednoducho zabudlo? Já se obávám, že ona pouze nebyla natolik průbojná jako Oskar. Ona zůstala zapomenutá a opuštěná v Argentině, když to on si uměl zařídit, aby se měl lépe. Na sklonku života měla obrovský štěstí, protože potkala novinářku Eriku Rosenberg, která s ní trávila poslední roky jejího života. Byla to ona, kdo zajistil, aby jí byla zpětně uznána autorská práva a byly jí vypláceny procenta. Manželství nikdy nebylo rozvedeno. Ona byla vdovou po Oskaru Schindlerovi a měla na to nárok. A sama vzpomínala, že když se objevila v těch 90. letech, bylo to pro všechny obrovské překvapení, protože oni vůbec netušili, že je ještě naživu, protože ji nikdo nehledal. My už sme spomínali, že vlastne tesne po vojne
Schindlerovi teda hrozil vysoký trest za jeho aktivity pre Abwehr. Ako sa vlastne ten jeho život, kto videl film, tak vie o tom, že teda dostal od tých svojich Židov ten sprievodný list, ktorý mu mal pomôcť, rovnako dostal ten zlatý prsteň, tie dôkazy, alebo teda veci, ktoré mali dokazovať, že nebol len nacistom, ale bol aj človekom, ktorý zachránil teda týchto ľudí. Ako sa jeho život vyvíjal po vojne? On vlastně na konci ty poslední dny měl i proslov ke svým Židům. A když Brněnec opouštěl, tak s ním byla manželka Emílie a pár dalších lidí, kteří mu měli u Američanů dosvědčit jeho chování za války. On byl na seznamu hledaných válečných zločinců a nejprve tedy s manželkou žili v Německu, nakonec ale skončili v Argentíně, kde on se opět snažil jako už mnohokrát ve svém životě podnikat, například v chovu nutrií a jak už správně tušíte, byl neúspěšný. A jeho život sa naďalej vlastne nejakým spôsobom spája s tými zachránenými Židmi, lebo tak ako, samozrejme nedá sa to úplne porovnávať, ale proste on ich zachránil pred takmer istou smrťou, alebo väčšina z nich by pravdepodobne skončila niekde v inom tábore, alebo teda bola zavraždená a oni mu potom pomáhali prežiť vlastne po vojne. Mm-hmm, presne tak. Mne tahle jeho časť života príde absolútne nejsmutnejší, protože on v 50. letech opustil Emílii, tentokrát definitivně, a vrátil se sám do Německa, kde se opět pokoušel podnikat neúspěšně, ale roky večírků se podepsali na jeho zdraví a on ve výsledku propil i ten prsten, který od Židů dostal. Oni mu potom nechávali udělat nový, dávali mu finanční prostředky tak rychle, jak rychle stíhal utrácet, a udělali to pro něj rádi. Na čestné desce v Jeruzalémě je uvedeno děkujeme Bohu, že byl náš. A podobně se o něm také vyjadřovali. Mohu citovat slova zachráněných. Oni říkali, že pro ně byl rytířem bez bázně a hany, dobrodincem, andělem a Bůh ví čím ještě. Oni na něm chyby nehledali, ani neviděli, ani nehledali. A i kdyby jich měl třeba na tucty, oni by mu je odpustili, protože pro ně to byl člověk komplikovaný, těžko pochopitelný, ale zároveň pro ně nosil hodně odvahy a lidskosti a vyjadřovali se o něm jako o svém otci, ve kterém věřili stejně jako v Boha a nikdy až do konce války je neměl zklamat. Meno Oskara Schindlera je vlastně aj vyrité na doske v Aleji spravodlivých, čiže on je tiež jedným zo spravodlivých medzi národmi. Tam je tiež zaujímavé, že vlastne myslím, že to bolo v roku 1963, keď sa začalo o tom hovoriť, že by teda mal mať tento titul, ale tá komisia nebola úplne jednoznačná v tom, či mu ho udeliť však. O uznání se postarali práve niektorí ze zachránených, kteří po válce zase chránili jeho. Ocenění spravedlivý mezi národy může dostat člověk nežidovského původu, který někoho zachránil před holokaustem. Tuhle podmínku Schindler splňuje úplně bez debat, ale máme tu bod, že ta pomoc musela být nezištná, bez odměny. To už se posuzuje poněkud hůř, protože Židé pro něj byli levnou pracovní silou, kterou využíval ke svému prospěchu. A nemluvě o kontroverzi se Schindlerovými seznamy, úplatou a jejich přepisováním. To sice nedělal Schindler, ale je mu to často připisováno. Těžko tedy potom někoho přesvědčovat o čistých úmyslech, pokud před vámi stojí někdo, jako je Oskar Schindler. Presne o tomto, čo ste spomínali, sa budeme rozprávať práve v tej druhej časti podcastu, ktorá sa bude venovať tej záchrane a nebude to tiež úplne jednoznačný príbeh. Ja by som vás ešte poprosila na záver, skúste mi vy, ktorá sa teda zaoberáte životom Oskara Schindlera a Emílie Schindlerovej, povedať, ako ich vnímate vy? Ja sa teda pokusím nejak charakterizovať, ač si myslím, že to je teda spíš otázka na psychologa, než na mne. Nicméně, jak ten příběh napovídá, on je to opravdu těžký úkol. Říká se, že protiklady se přitahují. U Schindlerových je to naplněno do puntíku. Emílie byla věrnou ženou, která se vždycky starala o dobro svého muže a v těch nejtěžších chvílích mu byla oporou a neopustila ho,
což přikládala své výchově. A závěr jejího života byl velmi smutný, což se odráží i v její knize, kde popisuje zoufalství a marnost. Zůstala zapomenutá, bez finančních prostředků, úplně sama, ale byla neuvěřitelnou bojovnicí. U Oscara nemám pochyby o tom, že by se měl dobře v každé době, bez ohledu na politickou situaci. Pamětníci ho popisují jako charismatického a inteligentního muže. On životem proplouval velmi nečestně. A my se ho dneska právě snažíme posuzovat a ono tom dost dobře nelze, protože jeho život nebyl černobílý a ať byly jeho pohnutky jakékoliv, zachoval se správně, když to bylo zrovna potřeba. Stovky lidí dostali šanci žít. Nelze mít jeden pohled na Schindlera, musíme jeho život rozdělit do kapitol. Máme tu několik osobností, které jsou úplně jiné, ale zároveň se prolínají. Někdo jiný je Oskar Schindler ve 30. letech, za války i po ní. Měl spoustu vlastností špatných, ale jsem přesvědčená, že bez nich by se mu nikdy nepodařilo to, co se mu podařilo. No a nakonec Emílie, která zásluhy vlastně dostala až v 90. letech, tak když se v roce 1994 dostala na hrob svého muže, on je jediným nacistou pohřbeným nahoře Sion v Izraeli, tak sama k němu tam naposledy promluvila. Řekla, že konečně se zase setkáváme. Nedostala jsem žádnou odpověď, drahý. Nevím, proč jsi mě opustil. Co ale nemůže tvoje smrt a moje stáří změnit, je to, že jsme před Bohem stále sezdáni a já už jsem ti všechno, docela všechno odpustila. Takže nakonec i v téhle době i Emílie teda dostává svůj klid. Pani Nemcová, ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa s nami podelili o tieto naozaj zaujímavé informácie ohľadom života Oskara Schindlera a jeho manželky Emílie. A určite sa veľmi teším na druhú časť podcastu, pretože sa budeme zaoberať práve tým, ako sa Schindlerovcom reálne podarilo zachrániť tieto stovky ľudí, čo preto museli urobiť. A pozrieme sa však aj na mýty, ktoré to sprevádzajú a ktoré sa objavujú práve okolo slávneho Schindlerovho zoznamu, na osobu Marcela Goldberga, ktorého ste už vlastne načrtli, ktorý zoznam niekoľkokrát prepisoval, a aj na to, ako sa práve preto, že to robil zo zištných dôvodov, mnohí Židia vlastne práve na toto veľmi, veľmi hnevali. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. Také ďakujem. Mějte sa krásne. Nashledanou. Sledujte a počúvajte nás aj na budúce. Bude to naozaj veľmi zaujímavé. Ďakujeme.